Čau, čau, tady je Felix z Oko, tyjo, jsem si říkal, že vám nahraju nějaký videjko po delší době, víš co. A tak se můžem bavit o všem možným a nemožným. Zdravím ze začátku všechny, co mě sledujou delší dobu a vědí, o co jde. Že tady vlastně jsem já a pak tady je Felix z Oko, což je odboj přirozenosti. A tak jo, a jsem si říkal, že prostě, že chci pozdravit všechny hackery a tak, jo, a prostě mám to štěstí, že si můžu sedět hezky v pokojíčku a dávat si cigárko, víš to, to je největší prdel. A kolik vlastně je a co je dneska za den a o čem budeme mluvit? 21.57 bylo cca 21.56, když jsem to začal nahrávat 27.1.2021. Už nám tady nějakou dobu trvá covid, jo. A hod, situace je taková, jaká je, že jo. Samozřejmě se to snaží nějak všichni možní lidi řešit. Já jsem tady trošku s váma do hloubky dneska a zaměřit se na to, že prostě tady je to hodně, o čem se bavit, jo. Nemám dneska žádný záchytný body, ale chtěl jsem pozdravit teda ty hackery, jo. Takže pro mě hackery vlastně je synonymum k tomu, že řeší věci za vás, za normální lidi a i za policajty. Takový správný hacker, ten má přehled, má informace, jo. A ten než aby řešil situaci tím způsobem, že to dá na policajty, tu situaci, tak vlastně on jde a řeší situaci sám. Takže prostě toho člověka špatného, který dělá něco špatného, buď to utne, toleruje, dá mu šanci, anebo utne, toleruje, dá mu šanci, anebo ho spravedlní. Takže v podstatě, já jsem ve skupině lidí, kteří se teďka snaží nějak být jako v pohodě, ale moc jim to nejde. Ale zároveň teda omezili mnoho působnosti toho, co dělali předtím, díky ty vogo třeba mě. A lidem, co mě mají rádi. No. A však to nám ještě zatím tak nějak nestačí, protože třeba já tady pak sedím doma, jo, a mám tušení souvislosti, jako má ty vogo, jak on se jmenuje, Souček, myslím. Ano, Ludvík Souček. Ludvík Souček vydal knihu Tušení souvislosti. Já jsem si ji prolistoval, jak jsem si ji nahrál na svého nanobota. Jo, a tyjo, všechno v pohodě. Mám tam toho řadu, o čem bych se mohl bavit. A co jsem chtěl říct, že teda tuším některé věci z celého světa a oni ty hackeři ty data nějak zpracovávají a následně řešejí ty situace, které my tušíme. Takže co jsem vám chtěl říct? Chtěl jsem vám říct to, že po světě se toho ještě snad už neděje jako privela a ty různé skupiny, které jsou ke mně připojené, ty Vogo, včetně Google, včetně ty Vogo Apple, ty Vogo včetně NASA, FBI a dalších skupin. Věřte tomu nebo ne, je to prostě real shit, je to pravda. Lítají pak po celém světě a prostě likvidujou ty špatné okolnosti. Jo, a to jsem vám chtěl teda říct. A já jsem chtěl hrozně moc poděkovat těm lidem za jejich práce, za jejich mnoho prostě oddanosti a respekt jim předat. Tak
tomu má víc tohle video, takže to bude se jmenovat video, teďka když nad tím tak přemýšlím. Respekt pro naše variory. Jo, třeba, nebo tak. Protože to jsou opravdu velcí varioři a ti prostě jsou tady na té zemi z toho důvodu, aby tady byl já v bezpečí a mohl nahrávat tohle video, kde jim děkuju, což zatím úplně v klídku stačí a tak, jo. Není problém dělat prostě, víš co, ať řeknu to takhle, není problém být zlej člověk, ale je problém, je těžší nebejt zlej člověk. Proto to je základní, úplně důležitá věc. Nebuďte zlí na sebe, nebuďte k sobě zlí a tak, jo. Moc krát děkuju za celou naši komunitu, je 22.02, ideální čas to ukončit, ale už je 22.03 a já tady mám skupinu minimálně sebe a dalších dvou lidí, které mám moc rád, kteří mi utvářejí den, kterým věřím. Tak. Takže díky za sledování, snad se vám video líbilo, jestli jo, zanechte like nebo dislike. Čau.